Ahoj, děti, jsme na páté straně a propočítali jsme se již ke třetímu cvičení. Pojďme si přečíst společně zadání. Jak vypočítáš, kolik předmětů měla Iva? Správnou možnost označ křížkem. Tak se do toho pustíme. Jana měla šest pastelek. Iva jich měla dvakrát více. Aha, takže nám jde o tu Ivu. A má jich dvakrát více, samozřejmě, než Jana. Jana jich má šest, takže v obou příkladech je na začátku šestka. A potom víme, že jich měla dvakrát více. Slyším tady a čtu tady krát. Takže tady je krát, tady je sčítání, násobení sčítání. Takže krát a dvakrát dvě rovná se 12. Dvanáct. Vybírám dvanáctku, takže Iva měla 12 pastelek. Jdeme dál. Petra měla tři knihy. Iva jich měla o dvě více. Takže o dvě více než Petra a ta měla tři. Takže tři, tři. A teďka jde o to, jestli násobení nespočítání. O dvě více. O více znamená přičítat. Dvě, tři plus dvě rovná se pět. Vybírám tohleto. Přečteme si poslední řádek. Jitka měla čtyři sešity. Iva jich měla dvakrát více. Potrhávám dvakrát více a chvilku čekám. Kolik jich měla Iva? Dvakrát více než Jitka. Takže. Jitka měla čtyři krát 2 dva a dvakrát více 4krát 2 rovná se 8 vybrali jste tohle kontrola výborně vybrali jsme to správně takže zase další krůček k tomu abychom dobře rozeznali co znamená o více a co znamená krát více